Hello everybody, zdravím vás u dalšího videa. Dneska byl fajn den, já doufám, že i vy nějak přežíváte tu příšernou koronakrizi plnou domácích vězení a příšerných omezení, kdy nemůžeme žít jako lidi, ale žijeme jenom jako nějakýsi stroje. Aspoň mně to tak přijde. A o to je samozřejmě milejší, když si můžeme občas ten den taky něčím zpříjemnit a já jsem se dneska celý den těšil na to, až si večer tady dám partičku Powermongru. Mapu neznáme, já jsem tady poprvé, jsou tady lodě, tak to je dobrý, akorát ale tady není žádný jídlo. Pro jídlo budeme se muset rychle někam vypravit. Aby tady vůbec bylo kam teda. Zatím to teda nikde moc třeskutě nevypadá. No. Maximálně pár ovcí, který zůstanou po dobití a verbovačkách těch různých městeček. No třeba tady. Tady na to jde armáda. Takže to určitě dobije. Zde si zrovna někdo z těch vesničanů zrovna tu ovci někde pacifikoval, že se mu vydala někam na procházku a on jí bude chytat a lovit, tak to těch ovcí moc nezískáme teda. Přesto se pokusíme Přesto se pokusíme tady teda něco uskutečnit. Seberu jídlo, no samozřejmě, že ho tady moc není. Tohle naše možnosti moc nezvedne, ale teď by mě jako velmi zajímalo, kam se vydají tyhle ty chlapci. Kdyby se vydali na nás, tak počty našich sil budou zhruba vyrovnaný. V takové chvíli by nám asi stálo za to, ne, on jde dál, takže pro nás je to špatný, my teď opravdu nemůžeme naverbovat tuhle partu chlapců, to prostě nejde, protože by nás sežrali. Ještě než dorazí na náš ostrov nějaký velitel nepřátelský, no i když tady jsou ty lodičky, no to není úplně blbý. No mrzí mě to, ale budeme muset sem jako rychle zamířit, no. Radši bych tady sbíral, verboval. Nejprve bych opevnil trošku ten ostrov, ale já věřím, že až seženeme nějaký jídlo, že se sem budeme moct vrátit. A rozjet to tady trošku líp, no. Přesto bohužel bez vojáků. Ty nám ten nepřítel určitě sebere. Loď mají snad jenom tři. Tak jsem si to pamatoval správně, tady jako nějaký lodičky jsou, všechno to poberem samozřejmě. No, tady už byly nějaké ztráty, ale to asi nebude nic zásadního pro toho nepřítele, hlavně tady samý lordi, jako jo. Tady se vyrobil dalšího, tady bude mít dalšího, tady samý vojsko, krucina. No, tady má hrad, jasně, ten bude ještě v tuto chvíli prázdnej. Co je? Kdo tady pochoduje? Je to jsou vlastně naši. Nic. Tuhle otázku se nepoložil. Ne. Kdo to tady pochoduje? Tam stojí moje vojsko. No nic. No nic. Tak, teď vezmeme ovci a hned to bude lepší trošku. Stihli jsme to. Tak hlavně je nezaútočit na vesnici. Dobrý. A si sem klidně přijde ten bastard. My si vezmeme ovce. Mám fakt stočit i ovce. My v tuhle chvíli o nic jiného zájem nemáme. Vezmeme si ty loďky jenom.
to bylo hloupě, co to řeknu, že něco, o něco nemáme zájem, tak jdem něco jiného vzít. Ne, nám by stačilo tady pobrat i ovce. A loďky bychom sehnali jinde, ale dobře. No, teď bohužel nastane to, že tady zaútočí někdo na ty naše. A seberou nám tu dobitou vesnici, seberou hlavně ty brance. No, je to nepříjemný, ale s tím se prostě nedá v tuto chvíli ještě nic dělat. Sbíráme lodičky, jak vidíte, hned se k nám postupně přeplavujou ty vojáci osamocení. Tady už někdo dorazil, modrej ještě jo, to nebyly červený snad. Modrej se objevil u našeho hradu. Takhle, hele, ovce, parádní. Tak snad jsem na ní trefil a ne na město nebo na vesnici, ale vypadá to, že jsem trefil ovci. Dobrý, je to nějaký až moc rychlý, řekl bych, a moc zrychlený čas, nebo co? Ne, nemám. Ale působí to na mě, jako by ta hra byla trošku zrychlená. Patrně to bude jenom dojem. No, ještě hodně jich nemá, loď teda. Půjdeme si pro ty loďky sem. Takže jak to vypadá tady? Modrý to tady dobil. Zabil tady nějaký vesničany, tady máme jednoho pitomce u hradu, fajn. S tím červeným zatím nechystáte nějakou akci, jo, chlapci? Nějaký boj, že by se nám střetly vojska. Zatím teda červený tady dobije zřejmě další vesnici. Modrý se na něj vypraví, takže tam by mohl být první žok. Po střetu dvou velitelských vojsk. By bylo skvělý, kdybychom se přeplavili celé naše vojsko po sezbírání těch lodí, aby jsme už aspoň byli konsolidovaní. Já doufám, že by nám to vyjít mohlo. Po té, co se tady vysekají tyhle borci, tak já doufám, že někdo z nich vypadne na druhou stranu mapy. Ježiši Kriste, tady je vojsk. Co máme, ale jsou tu i další ovce. Nula. A je tu Joseph. No a teď zbývá zjistit, jestli... Aha, tady se zabíjelo pěkně. Teď zbývá zjistit, jestli Joseph s nějakou silou je poblíž nás, nebo jestli už se vydal taky na ostrov. A to musím trošku oddálit, protože... Jak jsme lovili ty ovce. Aha, tady bude pěkný barevný střed teďka. Napíj se kávy. Protože zvítězí pouze ten, který bude mít možná víc štěstí. Možná má ten modrý nějakou výzbroj. No, nemá, jaký umíraj. No, že si pouští žilou. Oni je skvělé. Pozbíráme ovce. Jako správní lovci ovcí. No, to jsem samozřejmě nechtěl. Takže teď už je to jedno, veškerá taktika je háj. Objem ovce. Ještě je tady jedna. No, tady byla taková ta malá červená armáda, nebo co to bylo? To se vydalo k nám, nebo nevydalo, aby nás to jakože strestalo? Zatím nevidím, ale slyším ovci. Šup pro ní. Tak teď už definitivně snad všechny ovce máme pochytaný. Tak a teďka jak to vypadá tady? Tohle něčí je? Výborně. Takže my si jdeme prohrát.
Dokud je to červenýho, který dostal teda CRS úplně na všech frontách, jak to tak vypadá. Tady dobrý, akorát teda někam zmizely ty vojska. Ano, tady byly veliký jatka. Tady byl ten modrý velitel osamocený, ten už tady není. Jo. Takže jdeme si do toho hradu zjistit, jaká je situace a možná si trošku poverbovat. Ano, tady se objevil modrý velitel, dobil nám to hned. Nám to nevadí, my si ho hnedle půjdeme zmastit. Naverbujeme všechno, co tu je, sice toho asi moc nebude, ale každý voják dobrý pro nás v tuhle chvíli. A protože si myslím, že máme dostatek jídla a máme dostatek jídla, tak my se vůbec nebudeme bát verbovat nový vojska a muže. Ale, co to máme v zádech? Co to máme v zádech? Takže žádný útoky teďka. Už jsme v boji. Ano. Ať už je to kdokoliv, tak to bude nějaká menší jednotka. Ježišmarja. No, nejsem si tím tak úplně jistý. Dobře, my zabijíme, likvidujeme nepřítele. Ježiš, náš velitel je v ohrožení. A dokonce horší je, že vůbec nevidím jako proč. Jdeme prostě stranou, pokud možno. Hra hrozně laguje, ale úplně brutálně teďka. Věřme, že to je jenom dobrý, jenom to bylo asi nějaký zamotaný ta situace tady. Tak co ty naši chlapci, 17 mužů stále. Dobře, zastavilo se to. Pan Bunny naverboval ten blb. Tak, my si samozřejmě vydechneme. Z nich by mohly vypadnout lodě. No a co se stalo? Tady někde na nás, ano, zaútočil velitel a jde sám. My si doplníme život. Nějaký borci nám chybějí, ano, ty nemají loďky. Tak, než nám tady tohle začne chodit a začne to tady verbovat, tak my na ně musíme zaútočit. Takže tohle musíme zabít, tady není co řešit. Tak. Rychle půjdeme sebrat. Žok? Ne, sem musíte jít, kluci mizerný. Já se z téhle hry fakt zblázním. No a až teď přijde do toho červenej, že jo? A jako přehlednost téhle hry je prostě suprová úplně. Je to skvělý. S velkým štěstím se nám to opět podařilo vyřešit. Kolik máme to jídla? Asi 100 tun. 4200, no tak to zase není tolik. Tak, teď už to můžu konečně snad odzoomovat a bude chvilku klid. Tak, dobrý, teď si půjdeme sebrat další loďku, která se tady objevila, už ani nevím proč a od koho a k čemu a to je jedno asi. No ale máme, ne, 30, dobrý, v pohodě. Loděk, 20 loděk navíc je fajn. Protože tady máme nějaký verbovací plány, takže to asi vyjde v pohodě. Takže tohle je naše, je tam jeden branec. Tohle je naše, je tam jeden branec. Dobrý, tady k nám plujou posily. A nikdo tu už není. No asi ne, protože tyhle jednotky vypadají, že jsou zdecimované. Takže se přesuneme. Ale, to víš, že tady někdo je. To víš, že tady už zase někdo je. Tak co ty, půjdu do? Ne, tak to je nějaký. Zřejmě tady zbyly nějaký, nezbylo tady nic. Tak jsem myslel, že to bude velitel a není to velitel. Takže my se přeplavíme na tuhle část. Mapy? Fajn. Tak asi největší malér téhle mapy máme vyřešený. A to byla nějaká bezprostřední interakce tady s těma jednotkama, které se tu objevily. No ale ovšem, co je v zámoří teďka? Teď jestli sem něco pluje, jakože to bohužel je dost pravděpodobný.
Tak, ale, další žok. Tak nejen, že na to nejsme připravení. Ty vole, on vyrábí. No, to není hezký. To není hezký. Nějaký velitelé tady k nám asi prošli, ale moc jich nebude. My to tady prostě dobijem. Jdeme do vesničky, tak výborně, sebrat zbraně, takže to teda si zverbujeme všechno. Lodě pro ty chlapy máme, takže úplně v klidu, položit, zebrat, útok na ovce. Se nám líbí, naše vojsko bude hnedle silnější. Dobrý, tady je to vyřešený, žádný ovce zatoulaný tady nevidíme. No a vydáváme se sem. Co je to tady za poskoky? 6, bych to mělo být, umřel tady velitel evidentně. Tady jsou taky nějaký vojáci, kteří by rádi se někam vrátili, patrně někam třeba do téhle vesnice, to je taky zajímavý, tohle jsem nikdy nepochopil. Ale, co to tady máme? To chce jít na nás, nebo ne? No vypadá to, že jo. Vypadá, že to chce jít na nás. To je zajímavý. Můžeme jenom doufat, že máme přesilu. Ty vole, velitel v ohrožení. No. To není vůbec dobrý. Ty vole. Tak teď už jsem fakt byl přesvědčený, že to je konec. Tak to byla mnohem hustější parta grázlů, než jsem si myslel. Takže camping. Já jsem, jak jste slyšeli, já bude docela vtipný si to pustit zpětně, já jsem úplně přestal absolutně snad vypouštět i vzduch. Protože ta hrůza z toho, že to budeme hrát zase celý znova, co to tady je? Jsou z druhé strany dezertéři. Dobrý. Tak ta hrůza z toho, že to budeme hrát znova, protože to tentokrát nevyjde, ten útok. No nakonec se zadařilo. Ale teda... To zas byl hnus fialový velebnosti. Strašný. No ale hraje se na vítězství a to nám bylo přisouzeno. Takže znovu čekujeme situaci 6 vojáků, nevíme, jestli tyhle k ním patří, nepatří, nebo jestli teprve teď budou pak ustupovat, nevím, co to je zač. Tohle město je teď na řadě, takže si pro ně prostě jdem. Tady jsou dva, jasný, tady to jsme vlastně vzali všechno. Ano, tak tak. A teď by se potřebovali, protože se mi zdálo, že se tady objevila ta modrá armáda a ta se tady nemohla objevit jen tak pro nic za nic. Pak ještě nějaký ten modrý velitel Solo Kapr tady byl, jo? A teď ano, hele, a už je tady další škodná. Tak tebe si najdeme, panáčku, hned co to tady vyřešíme. Hned jak to tady bude hotový. Co se tady děje?
jako jdete. Jo, to... Ano, červený. Joseph. Dobře, je to Josefa. Patrně šlo o chlapy, kteří se vrátili po rozdrcení té velké armády. Třeba. Asi snažili něco vyrobit. To jim teda moc nevyšlo. Pro Krista pána, co to zase bylo tohleto? Tak kde ještě? Tady jsou nějaký... Loděné. Už to vypadá, že nic. Jak jsme mi vůbec na tom s těma loděma? 24 jich pořád máme, takže to už sbírat tady nebudu. Ty vole, hele, a co přichází? Koukněte se na to, co na nás právě přichází. My nemáme katapult a já se bojím, že od ní dokonce běží udělat vendetu. Ne, ale dobrý je to, jdou po tom městě. To je pro nás dobrá zpráva. Takže my tady budeme verbovat i tyhle ty zbytky, co tu jsou. Tohle už nám sebral teda, jestli jsem to pochopil. Ano, to už nám sebral právě teď. Takže rychle naverbujeme všechno, co můžeme v těchto končinách sehnat. No, tohle jednou borce asi řešit nebudu. Ale chlapec nám přitáhnul ze severu nějakou armádu. A to je pro nás nepříjemný. To jistě vidí všichni. No a on se vydává zřejmě na jedno z těch mých městeček, nebo na ten hrad. Tak nebo tak budeme verbovat v obou. No a já si nejsem úplně jistý, že jsme schopní tohohle grázla vyřešit. Že mají lodě je fajn. Loď. No mají možná jenom lodě. Kolik jich ale může být? Našich je 31. Je našich víc? Můžeme to zvládnout? Pluje na nás nebo nepluje nakonec? Vypadá to, že ne. To by bylo pro nás dobrý. Že bych měl čas se uchýlit tady a aspoň v jednom z těch městeček vyrobit něco pořádného. Takže zkoušíme verbovat tady nahoře v té vesnici. Pak se vydáme sem. A běhal tady ten osamocený modrý velitel. Patrně nebyl tak úplně osamocený, jak to vypadalo. Nějaký žoky tu jsou. Takže žoky budou příští cíl. Tak. Takže chlapec se nám vydává, nahoru se vrací, zřejmě pro posily. Velitel se tu nějakým způsobem zachránil a co se tady děje? Já jsem tady neverboval nakonec. Ne, verboval a je to jeden nějaký zaseklík. Kdo nám... Pojďte na to. Tohle by mohla být dobrá bitva. Snad bude pro nás vítězná, ale já mám ztráty. Já mám ztráty. Moře nekempujem, no. Ale tohle nepřítele rozdrtíme. Byť se ztrátama. Ty měli píky ty nepřátelé, něco asi mají. Tohle vyřešíme všechny už. A to necháme v klidu ustoupit. Ty ať zdrhnou. A my se vrátíme sem, sebereme žoka.
A rozhodně se teďka bude kempovat. Ale 24 mužů. To jsou jako slušné ztráty. Lodí je 24, lodě nezbírám. No to je nepříjemný. To jsou jako velké ztráty, které si on může dovolit. On má nahoře města, kde může těžit vojáky jak chce. Ale my takový jako super výhody nemáme. No ale 8 mužů? 8 mužů, tady můžu naverbovat. No tak to jsem s nima teda. Tak to byla velmi zajímavá bitka tohle. Ale jo, tak jako i takhle se dají vyhrát ty mapy, no. Nepříjemný je to, že ten nepřítel prostě si bude furt nahoru jezdit pro posily a zase se s nima bude vracet. A tady už zase ploje, ne. Jo, a zase se s nima vrátí. Někdy si je velitou, dokud nevykosím všechny velitele. A já samozřejmě teďka jako těžko odhadnu, jestli... No tady nějaký velitel v pohybu bude, to je jasný. No, hele, už dupou, už dupou. Tak co my, navrbovali jsme jich tady těch 8, který tady někde mají být, nebo jsou na cestě sem, no, ty jsou, že ty jsou právě na cestě sem, že jo. No. Ty jsou na cestě sem, takže to nám nepomůže. No. Takže my musíme jít znovu sem, dobít si tohle město, to by mělo být prázdný, to je prázdný. A z něj budeme pokračovat podle plánu na tenhle ten ostrůvek, no ale kdo tady chodí? Je tam letěj jak blázen. No, ten tady má armádu jak hrom. To je prostě strašný. Tady další v pohybu. Ten tady jaký někde musí být. To není normální. Dobře, takže teď se poplavíme sem. Půjdem pro ten žok. Když jídla už máme taky požehnaně. No, ještě by se možná mohli vyrábět tady, možná se to měla aspoň zkusit. Je taky vlastně přímo vevnitř, no, teď už je to jedno. Jsme na téhle straně, dokonce tady by se dalo vyrábět ještě. Ne, to je přes vodu, dobře. Tak, zjistíme, jestli tady někdo bydlí. Jeden tady bydlí, a teď je otázka, jestli tohle je velitel nebo ne. To velmi záhy zjistíme. Vypadá to, že to je velitel. V tom případě ho musíme zabít. Tady nelze postupovat jinak. Zcela bez šance, chlapče. Tak, tady jsme rozpustili zřejmě tuhle armádu. Ano, zpátky do města to vypadá. Tak, krásně si dokempujeme i vojsko, nejenom velitele. Tak, sledujeme dál situaci. Obrovská armáda je v pohybu. Nebo obrovská velká armáda je v pohybu. Co to tady se bylo? Ne, zatím nic. Takže, posíláme do lesa. A sami jsme zvědali, co z toho bude. Už jsme tam. Tak já to rozklikám. To bylo dvakrát úplně těsně vedle toho rozpuštění. Já se s toho taky ale zblázním z téhle ikony jednou. Tak, zatím káva. Luky. Dobrý, ale ne dost. Tak jdeme nahoru, nebo tady půjdeme pro ten žok nejdřív. Luky jsou fajn, ale ne dost fajn. Co náš hrad? Podíváme se, jestli tam nějaký naše vojska neustoupily. Který... Ne, nikdo tam není, takže to pro nás nemá vůbec taktický smysl to v tuhle chvíli řešit. Zatím nikde nevidíme nepřátelé.
Kolik že máme těch lodí? Asi hodně, co? 35, to je. Já jich třetinu pokládám, to fakt nemá smysl tahat. Takže jich máme 27, to je pořád hodně. Pro spoustu nových branců. Vlastně na jedno, skoro jedno velké město, takže... Tak. Jak to vypadá tady s loděma? Je tam jedna, tu si vezmeme, ať je to prázdný. Ať je na tu výrobu je v tom pořádek pěkně. Tak. Takže rozjíždíme výrobu. Vypadá, že se mi povede. No, naděje umírá poslední, ale myslím, že to nebylo úplně dobrý. Tak, zkusíme a uvidíme. Jídla neskutečně. Jídlo vůbec nebude náš problém už na téhle mapě. Teď jde spíš o to, jestli ten nepřítel už bude schopný. Takže už nám to tady zase někdo dobil, jo? No hele, tady samozřejmě jde blbec. Já se z toho zblázním. To snad nenaklikám. Patrně je tam příliš hodně těch našich vojáků a způsobují mi lag. A já to prostě nejsem schopen proklikat tak, jak bych potřeboval. Takže teď tady jde ten... No co to je? Tohle to tady... Zašit. Takže máme to, výborně. Tak, teď se rychle přesunujem. Co to jako je? Je to naše, dobře. To jsou nějaký ty jeho super life slow motion jednotky teďka, který tady jako stojí, vlastně nic nedělají. My se s tebou vůbec nebudeme mazat, chlapče, a prostě na něj letíme. Dobrý, už se mu dali do pohybu, dokonce jsou teď jsou zase nějaký zrychlený. Já se z toho zblázním, to je zase férovka jako prase. Dobrý, tak skončila zima, takže mi trošku přidáme, ano, šlo by to? Šlo by to? Ne, nepůjde to. Dobře. Takže my položíme třetinu. Budeme si zpátky vzít katapult s těma loděma. Ježišmarja. Podívejte se, co se rozhodli se, že půjdou do města. Tak, rychle. Takže 30 nebo 25 mužů už máme jenom. To není mnoho, ale máme ten katapult. To je naše výhoda, ale jsou pomalý pé hrozně na to, že jakože je zima. Tak jako zase až takhle by to přáně fakt nemuseli s tou rychlostí. No, teď nám dobijou pochopitelně tenhle hrát, nebo tuhle vesnici, to je úplně jasný, to nemůže dopadnout jinak. No, takže my musíme zakempovat tady. Tady není co řešit. Protože on je prostě mnohem rychlejší, má vojsko docela slušný. To dobije velice snadno. Jo, spravedlivá odveta. Mhm. Tak co, dělostřelectvo, trefíme tě. Trefíme tě. Aj, to je smůla. To by mohlo být ještě zajímavý. Teď si přiletí další projektil, tak je frajer hotovej. Střílíme. Nějaký vojáky jsme mu zabili a teď. A teď, hele. Teda, ale to je smůla.
Takže rychle skonsolidovat vojsko. Tak. Ten se přiblíží a my ho vymažeme z mapy. Výborně. A je pryč. Jo! Tak. Vesnice je naše. Další nepřátelský velitel je vyřízený. Tak, tohle ať klidně ustoupí, ten zbytek toho jeho vojska. Slavnýho. Takže my znova to tady musíme oběhnout. Jsme pomalý jak blázen, přestože jako rychlost máme relativně OK. Ale asi máme prostě málo vojáků, takže oni se s tím všichni ty bojovníci v čele musí tahat s těma loděma, takže to asi není úplně dobrý. Tak. Jdeme sem, tady by ale mohly být mezi tím nějaký branci, někdo by tu snad měl být, 9, jestli jsou to tyhle nebo kdo to je, nevím. Nahrneme se tam. Jo, jo, to jsou oni. To jsou oni, takže to proběhne jasně, co tady, naše. OK. Tohle taky nebude naše už. Jenom jeden nepřítel tam, tak to nebude takový problém. Tak to šlo snadno. Snad tady budeme mít i koho zverbovat. My potřebujeme každýho chlápka teďka, v tuhle chvíli. Takže teď útočíme sem, teď znovu, jak tam to tady vypadá. Naše? Zatím ano. No, ten luk tam zůstal, ale to asi nechme. Takže to taky máme a jdeme ještě dobít to horní městečko. Takže tahle armáda je zdrcená, jsou ve městě. Tahle armáda je zdrcená, jsou ve městě. Katapult dobrý, ale není tam velitel. A tady taky není velitel, mají taky katapult. Dobře, takže my v tuhle chvíli nemůžeme udělat nic jiného, než se přeplavit sem. 10 je úplně výborné číslo. Běžní rolníci proti nám ten katapult určitě nepoužijou, to víme, tím jsme si jisti. Takže já to... No, teď jsem měl dát konec. A už bych byl mrtvej a šel na to znova. Co zas dělám, přátelé? Začínám dělat chybky. Zrychlíme pouze čas, to je jediné, co potřebujeme. Tak. Už nám míří vzhůru. Tak kolik jsem to vlastně řekl, že máme chlapy? 25 pořád? 27. To se musíme polepšit, jestli chceme jít na tohle město nebo na tohle, takže musíme zabrat. Už tam budem, už je to lepší. Tak co teď? Probíhá vylodění patrně. Báječné. Tak přece jenom jim necháme chviličku čas. Ať
se nám seznámí se situací. Tady je vytěžený les, ale ten si patrně nevytěžili sami, ty vytěžili jako tyhle ty mistři. Pár lučišníků máme, koukám, takže to je trošku zrychlení toho boje. Jídlo asi nebudeme řešit vůbec. My potřebujeme pouze ty brance. Oni se nám jako vydali do lesa, jo? No to si snad děláte srandu. To snad myslíte vážně. No to snad není opravdu. To je šílenost. Ta hra se někdy zacyklí v takovém úplně jako nesmyslu. Teď, takže v půlce útoku. Já už ničemu nerozumím. Takže jsme tady teďka co? Jako získali jsme něco teda nebo... Já se tady z toho zblázním. Nebudeme řešit ovce. Řekl jsem, že nebudu řešit ovce, protože to nepotřebujeme. Kolik máme chlapů? 27 stále, rychlost 1. Verbujeme aspoň ty 4. I 4 jsou dobrý. No. Rychlost 2. Jeden katapult navíc. To je báječný. Teď si nejsem jistý, že když ten jeden katapult položím, že nepoložím oba dva. Protože jeden jsme měli svůj, jeden jsme našli v té vesnici. Takže teď to bude potřebovat rozhodně soustředění. No teda, tahle mapa nám dává zabrat takovýho času. Že bychom jako to tady měli nějaký extra vyhraný, to se fakt říct nedá. Co v tom velkém městě? Co tu máme? 34. No tak to rozhodně si ještě nemůžeme dovolit. Pouze na třetí stupeň a to ještě možná. No a co teď? Máme katapult nebo ne? Já ho nevidím. No jo. To je prostě výborný. Tak snad se bereme aspoň jenom ten katapult. Ne, samozřejmě, že ne. Budeme sbírat lodě. Fajn, půlku. Jo, to je dobrý. Já se opravdu zblázním. Dobrý, tak teď už aspoň jeden katapult máme. Ovšem jsme stále pomalí, protože táhneme 28 lodí. Tohle je teda opravdu hrozný dneska. Dneska ta hra dělá všechno pro to, aby nám to zprotivila. Položit třetinu. Jdeme kousek vedle. Položit polovinu. Sebrat vše z místa, kde je katapult. Takže 8000. 18 lodí, 28 rychlost. No. Nic pěknýho. Ty jo, těch tady zase je. Už jeden katapult mají vyrobený. Prostě tam jdem. Prostě tam jdem a něco se tam stane.
Tady jsou vojáci, tady jsou taky vojáci. Dobře, takže v horním městečku jich je 15. Tady bude určitě hrad tak někde. Ano, je tu hrad. Kolik tam je? 9. A výzbroj? Bout? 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 Jenom bout? Že by snadná kořist? Si vyrobte ještě 4 ty katapulty. Už máte 2, no já si myslím, že to je málo. To byste měli fakt přidat, kluci. Se 4 katapultama, se kterýma neumíte střílet, je. To je jasný vítězství. Tak, naše vojsko přiběhlo, teď jsou zase nějaký rychlý. Útok. Je docela rychlý. Věřme, že se vracejí všichni už téměř. Jsou tady úplně továrníci, mistři světa ve výroby něčeho, co neumějí používat. Tak, teď konečně naverbujeme nějaký síly, to nám určitě pomůže v mobilitě. Protože tu, ty přebyteční lodičky, co táhneme navíc, tak těch výrazně ubyde. Musíme přerozdělit, tak. Dobrý, jdeme si pro hrad nepřátelský, patrně asi teda modrej. Favor zatím jenom maličko v náš prospěch. Je to tady ještě, to jsem chtěl podívat, jestli je to vůbec ještě naše. Zatím jo, zatím dobrý. Naše? Naše. Tak, 48 chlapů, teď přidáme další. Co je, kam se asi vydáváte? Lučišník! Je to normální tohleto? Takový sajrajt. Lučišnická. Ale velitel to nebyl, že ne? Nebyl? Možná, no nevím, asi ne. Nebo teď už ne. Jestli nevím teda, jestli může být degradovaný. O tom jsem moc krát v téhle hře přemýšlel. Nejsem si jistý žádnou odpovědí. Jo, třeba my, když máme všechny velitelé, komplet dobitou tady celý okolí stolu a dobijou, jakoby přemůžu jedničku dalšího velitele, tak oni ho nepřemůžou, ale zabijou. Ale co já vím, jak to dělá on, když hraje jakoby za počítačový protivníka, nebo jak on to dělá u těch svých velitelů. Kdo ví? Nebo jestli je má, třeba jich má neomezeně, nevím. Nevím. Takže 57 chlapů, hned je to lepší, tady je ten lučišník, za trest tam zůstane. Tak co tyhle borci? Loď? Loď? Taky? Loď. Tak pokud zůstane u lodí, tak to asi problém nebude. Naopak budou mobilnější a budou si je moc sebou vzít na dobývání těch velkých měst, no. Se tady obnovili. Já mám takovou armádu a oni se obnovili, jo. No to si snad děláte srandu. Ježíš, tady je zase nějaký chytrák. Dobrý.
vyndajeme všechno, co jde. Až se celá hra zasekala. 73 chlapů je velice slušné číslo. S tím už nebudeme mít problém nikde s takovýmhle číslem. Lodičky jsou už přerozdělený. Dokonce si myslím, že úplně všichni ty lodě mít ani nebudou k dispozici, pokud jsme je tady někde teda nezahodili. Ale já mám pocit, že tady jsme je zahazovali někde. Možná ještě tady u toho města někde. No, je to jedno. Tak nebo tak. Nás ty střetnutí budou čekat a budou krvavý. Takže před náma jsou dva souboje. A to dva městský souboje. No, pár jich tu zůstalo. Bez lodí, ale myslím, že gro té armády je bez problémů. Mobilní, takže věřím, že tady žádným potížem mít nebudem. Ověřuju situaci, 34 chlapů, dobrý. Takže se plavíme, já to zase zrychlím, protože to je zbytečný na to čekat. Do toho nám začne sněžit. Aby to bylo delší. No, ono se to nezdá, ale tohle bylo fakt náročný území. Nebo bylo, je. Ještě i teď můžeme prohrát. Tak nám na ten jich neustále, když jsme se už jakž takž dali do pořádku, tak nám vždycky dorazila ze severu nějaká armáda. Toto tady jako výrazně prodloužilo a neumím si úplně představit, že bychom to dokázali nějak výrazně rychleji sehrát jinak takticky. Prostě stejně, když nemáte na začátku nic, tak nemáte na vybranou a on se na vás prostě bude sypat ze zhora. No? Takže bylo zahájeno dobývání třetím stupněm. Pustit mu nejdřív trošku žilou, aby nedošlo k obnovování jednotek. No a velitel v ohrožení, hele, a jsme tam. No, dokud bude velitel v ohrožení, neexistuje, abych tady přepínal na nějaký směr. Dobrý, velitel zase střílí. Dobrý, můžeme přepnout na jedničku. Ať to taky někdo přežije. Musí nám někdo samozřejmě sloužit. Tak. Takže 72 pár jich zahynulo našich. Nic dramatického. Zverbujeme to, co přežilo ve městě. Tím doplníme stavy. Já teda nevím, jestli mají lodě nebo nemají. I bez nich to samozřejmě zvládneme, ale tohle je vždycky den za to, když útočíte na někoho a nemáte sebou všechny svoje vojáky. Protože patrně jeden z nich, možná dva, mohli mít klidně úkol chránit velitele v případě napadení při útoku. A když ho nemáte, tak logicky, nebo nemáte, jsou zaseklí někde, kde oni nemají prostě lodě, tak jasný, že velitele nikdo nechránil. Tak já jdu tady na ten kopeček, nebo co to je, ano, kopeček. Na něj se přesuneme, favor je náš, ale to bych se styděl z tohohle, za těchto okolností uskočit, z toho nebo vyhnout se tomuhle střetnutí. My se jich nebojíme, my se s nima sestřetneme. Zařinčí meče, zalítají projektily a rozsekáme jak v Gladiátorovi. A nebo ještě víc. Víc než Gladiátorovi. Jo, tak. No, mocná armáda se přesunuje, tady nám zůstali chlapci. Tak, červený. Jako červený dezerter, ten to má těžký. Ten jako vůbec nechápu, kam si ten blbec myslí, že se vydá. Ano, tady jsme jim rozstřelili při dobývání hrad a oni si už do toho postavili věž. Krásné. House name turret. Dobrý. Jo.
Takže už se vyloďujeme. Připravíme na třetím stupněm budeme. Já se to nebojím, já půjdu rovnou. A spustíme peklo. Tak jedem. Nevím, jestli z toho centru na nás nešel nebo nejde nějaký velitel, ale vypadá to, že ne. Jatka pokračujou. Myslím si, že mu tentokrát teda zatápíme podstatně víc. A zase je velitel v ohrožení. Ne, prostě on ho někdo... Tak, dobře, v pořádku. Tak, sice velitele v podstatě nikdo moc nehlídal, až by mu to kusy uvědomili, že je zraněný. Ale nakonec to dopadlo dobře. Území jsme dobili. Nějaký ztráty jsme asi zaznamenali, ale na to už se nehraje. Takže tahle mapa je naše. No a přestože jsem doufal, že dneska aspoň dvě území dáme, tak to nevypadá. Dneska nás tohle poměrně časově vyčerpalo. Ale tak, není každý den posvícení, jak se říká. Něco se hrajeme i příště. Tak bylo to fajn. Já se zase budu těšit na vás na příště. A mějte se skvěle. Ahoj.